Paní ředitelko, knihovna města Hradce Králové získala ocenění. Řekněte mi, jaké ocenění a co bylo hlavním kritériem? Tak my jsme letos obdrželi ocenění Kamarádka knihovna, což je vlastně znamená, že jsme jednou z nejlepších dětských knihoven v České republice. Kritéria byla komplexní, posuzovala to i odborná komise, ale hlavně také děti. Děti dávají vysvědčení své knihovně, vlastně svým knihovnicím, potom se hodnotí čísla, to znamená, kolik se kupuje knížek pro děti, kolik knihovna uspořádá programů pro děti, kolik vlastně dětských čtenářů knihovna má, a potom se hodnotí prostředí a vlastně spolupráce knihovny s dalšími institucemi a s dalšími knihovníky. V té obecné rovině, co to pro knihovnu znamená, takovéhle ocenění? No, já jsem především ráda, že je to ocenění pro mé kolegy. Je to samozřejmě není naprosto má zásluha, je to zásluha mých 12 kolegů, 12 dětských knihovnic a jednoho kolegy, kteří vlastně do toho vkládají veškeré své nadání, své talenty, svůj čas, svou energii a vlastně neustále teda vymýšlí programy pro děti, které se realizují v dopoledních hodinách, to jsou individuální věci pro domluvené pro školy, a potom odpoledne samozřejmě se věnují dětským čtenářům, doporučují jim knihu a jsou jim vlastně partnerem v tomhletom literárním světě. Jsme v polovině prázdninových měsíců, co knihovna Hradce Králové vlastně připravila do toho druhého prázdninového měsíce. Jedete v nějakém úsporném režimu? Trošičku je to pravda, ano, jedeme v malinkou úsporném režimu, máme letní otvírací dobu, kterou je možné najít na našich webových stránkách, ale třeba v dětském oddělení se věnujeme příměstským táborům ostatních institucí, probíhá nové půjčování tedy pro děti i dospělé, připravili jsme jogu na střeše, která je tedy velice oblíbená, a už přemýšlíme nad tím, co budeme dělat zase v tom druhém pololetí. Můžete našim divákům prozradit, co chystáte vlastně od začátku nového školního roku třeba do konce roku letošního? Tak novinkou bude otevření pobočky Slezské předměstí po rekonstrukci, kde právě rekonstruujeme i dětské oddělení Klubíčko. Chystáme nově virtuální univerzitu pro seniory, kterou jsme ještě neměli, to jsou vlastně jsou to kurzy, videokurzy. Nabízíme nově i počítačové kurzy pro začátečníky, které tedy již máme bohužel obsazené. Pak chystáme další bohatý program na další část podzimu. Děkuji za rozhovor.